Čau, já jsem Ajn a já zdravím a vítám vás na pozvánce na nábor i na tenhle server, který se nazývá Hugincraft. Možná ho ještě nějak přejmenujeme. A teda nábor bude dneska 36. od 14.00, to znamená od 2. Bude nábor na helpery, na TSku, které máte v popisku. Já jsem tady hlavní helper, to znamená, můžete se podívat, já to všechno pořádám. Takže doufám, že přijdete. Já se s váma loučím, uvidíme se na náboru, takže zatím čus.